Krásný večer, dobrý den. Dobrý večer. Dobrý večer. Výborný triko. Děkuji. Ne, vůbec jste mi velmi sympatická. Konečně děkujem, jsem zjistil, pekne. Že i ženy mají páteř. Volám se Sima Gážiková, mám 28 rokov a přišla jsem sem zaspívat. Moje největší inspirace je můj syn. Volá se Sebastian, má 7 rokov. Slušně povedané, otec dal přednost jinému štýlu života, jako rodinnému. Ale mne to nevadí, lebo radšej nech má syn dobrý príklad odo mňa, od mojich rodičov, od môjho priateľa, ako od neho. Jaký repertoár v tady tom ohozu budete spívať? No tak keďže ja sa venujem najviac rockovej hudbe, človek by to nepovedal, ale ja mám veľmi rada aj také slaďačiky. Mm-hmm. A dnes vám zaspievam pieseň Zemne vzdálená. Veľmi veľa bolo takých situácií v živote, ktoré ma vždy k niečomu ďalšiemu nakopli. A keď si človek proste pomyslí, že kurník šapa, koľko toho zlého som si v živote prežil. Ale stále som proste tu a stále sa snažím ísť ďalej. A nebudem sa teraz utápať v žiali, lebo život máme iba jeden a je strašne krátky na to, aby sme plakali. Poď. Smutnej dešť a mesto v kouři, ticho prázdnej chrám. Noční múry pijou silnej čaj. Krásnou barvu. Smutnej dešť a očím houříš, už v nich nejsem sám. Ještě málo žijou, se ptaj. Znám tě mnohem víc, ale vzdálená. Spát s tajemnou závratí. Dechu vás tím vzát slona. Přesně to, co jsem strašně potřebovala. Hrozně jsem potřebovala slyšet talent. Mně je jedno, že tam byly falešný tóny, naprosto, protože to mělo takovou šťávu, takovou energii, takovou barvičku. Jako, miluju tě, fakt. Já se úplně třesu, měla husí kůži všude. Fantastická, fantastická. Velmi vám děkujem. Promiňte, jsem hysterická, já jsem potřebovala někoho prostě slyšet dobře zaspívat. Já jsem se trošku, prepač, zlákla toho podkladu, ten podklad byl taky, ale vy, keď jste začali zpívat, no to bylo něco fantastické. Já jsem chtěl říct, že tuhle píseň napsal Michal Pavlíček, můj kytaristický oblíbenec. Zpívá ji Kamil Střihavka v originále. A já jsem, když to začal hrát, říkal jsem si, ježišmarja, tak to by Pavlíček byl smutný, kdyby slyšel, jak mu to tady hraje. Ta jeho fakt hezká písnička. Ale v jednu chvíli jsem úplně zapomněl na to, že tam hraje ten podklad. A vlastně mi to bylo jedno, co tam hraje. Jste to tak zvaně přespívala, tu skladbu. Je to dost dobrý. Je to dost dobrý.
Vy ste povedali, že ste šťastná pred vystúpením a ja hovorím, že som šťastný po vašom vystúpení. Veľmi. Ďakujem. Toto je mocná odpoveď. Poďme hodnotiť. Počkej, čo? Co to hodnotiť? Tak začni. Čo to chceme povedať? Môžu začít a pomôžete mne třeba dupáním? Protože to si totiž zaslouží. Já musím, naprosto musím, protože jsi báječná. Československo má talent roku 2016. Všetkým vám veľmi, veľmi ďakujem. Pani Bíla vám obzvlášť, lebo váš názor bol pre mňa úplne najpodstatnejší. Keďže sme rockerky obe. To sme. Ďakujem vám ešte raz. Gratulujte, Simonko. Vítej ve finále. Ďakujem vám, ďakujem. Vidíme sa čoskoro. Nádhernou barvu hlasu, krásnou. A jak plakala zlatičko. Rockerky jsou prostě my, rockerky jsme citlivý holky. To byla věc, kterou jsem fakt nečekala. Počkej, výborné hodnotenia. Úplne... Si vo velkom finále tohto ročníka Československo má talent. Prídeš rovno do finále. Ty kokos, to je... Wow. Proste. Ja som ti hovorila, už bude všetko iba dobre. Bude proste všetko iba dobre. Ja viem. Milujem ťa. Jak plakala zlatá, krásna. Pekne si rozplakala. Ježiši, ale my rockerky, my sme totiž citliví duše. No, ale nemusela si rozplakať, súťažiacu ďalšiu. Fantastická.